první kolo nevyšlo, tak mi do toho druhého dá všechno, takže můžeš. Krupič má rozhodně na to. Mají natrénováno. Moc hodně jak chystaný. Jeden z nebyl Trmelec, ale nebyl Trmelec. Samozřejmě motorku může hodnout, může dát, ale už to asi nebude. Už to asi nebude. Dobré asi, ale určitě to nebude na žádnej skvělej výsledek. Z motorky mu tam chybí, teď to znovu nakopne. Bohužel, ustalo tam zadní kolo. Takže tady byla ještě jedna nožka.